Všichni vítejte u dalšího videa. Dneska se nacházíme trošku jinde, jsme v naší kuchyni a já vám ukážu, jak se vyrobit drink, takže jdeme na to. Jako první budete potřebovat hrneček, lžičku, citron, nůž, podložku a cukr. Tak bude to vypadat nějak takhle, já budu tam teda si plavat kousky, ale já už jsem si teda udělala a je to výborný. Jdeme na to. Tak, jako první si vezmete citron, který si rozřízdete na půlku. Jo, a ještě misku vlastně budete potřebovat. Na to jsem zapomněla, ještě misku budete potřebovat. Tak, já jsem si teda vzala velkou, protože jinou jsem tady nenašla a ještě tohle, hrníček jeden. Tak, vezmete si teda, pokud máte rady semínka v pití, citronu, tak si je tady bez, za to nic nevidíte. Tak, pokud máte semínka rádi, jako já, tak si je z toho oddejte, jako já. Takhle. Tak, že si je z toho jednoduše oddejte. Tak, já jsem teda sama doma a jsem nemocná, ale můžete slyšet na mém hlase, ale chtěla jsem to z toho natočit. Tak. Potom si vezmu misku. A všechno to takhle vyždívám do té misky, ten citron, prostě toho půlku. Já ty tam podají ty semínka, já potom vydám. Tak. A pokud tam nebude vadit, tak si tam trošku takhle toho citronu i uřízněte. Tím získáte i víc šťávy a bude to prostě dobrý. Tak, a tady do misky. A zkuste i druhou, nebo určitě udělejte i druhou. Tady v tom citronu je teda víc vody než tamtom, já jsem tam... Jo, a vlastně ještě budete potřebovat, no to vám potom ukážu. Nebo vám to nepotřebujete, to musíte mít doma. Tak. A nebo si můžete udělat, vlastně nemusíte takhle mačkávat citrony, ale můžete si koupit tu citronovou vodu. Jenže mně přijde, že ta citronová voda je prostě taková... Já nikoho nechci urazit, klidně si to někdo udělejte doma, ale mně přijde, že je prostě taková plastová prostě. Není lidská, nechutná mi ani. Takže jako nikdy jsem z ní ještě citronovou vodu nedělala, ale vím, že by mi nechutnala, protože já prostě nemám ráda tyhle ty plastový hnusy a tohle to je přesně ten problém toho, takže... Mám radši, když je to takovýhle prostě to. Jako tý vody není moc, ale... Tak. Tak. Já si jenom umeju ruce, umeju si pracovní plochu tady. A můžeme jít dál. Já si jenom potřebuji ještě ruce. Teda byste mal ten drink. Vezmu si cukřenku a jak kolik chcete, ale já si to dám tři, dvě teda takhle. A promíchat to, protože tady na, to, na tu vodu je toho hodně. Já si tam dám dvě lžičky cukru a ještě ten cukr nechám vydaný. Tak, asi do hrničku naleju vodu z kohoutku, pokud si to samozřejmě máte pitnou, pokud ne, tak nějakou z toho prostě, z nějakou prostě jinou. Tak, potom tam nalejete ten dressing. Ono vám to, čím jak tam nalete ten dressing, tak vám to udělá úplně prostě jinou barvu, protože ta voda je bílá a udělá vám takovou šedou až barvu prostě. A všechno to tam takhle točím na to, víš, po vodu. Tak. Nechoď sem. Ona se jde na sločí. Tak. A takhle to probíchám. Furt to míchejte, protože ona to jinak zůstane nahoře nebo dole a nebude to dobrý. Tak, furt to míchejte a potom si to teda ochutnejte podle sebe, já si tam dávám 4 až 3 lžičky, takže si tam teďko ještě dodám, ale každý to má dát úplně jinak, jo, takže si to každý udělejte jak chce. Trvá vám to 4 minuty a máte, no tak 5 minut, když to prostě udělám a tak. No, tak. Tady chodí babička, protože jsi šla jenom to. No a můžete.
můžete pít? Co to je? Dobrou chuť. Je to trošku sladčí, ale je to výborný. Takže doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak tady nechte like. Pokud jste na kanále nový a viděli jste tohle video poprvé, tak žádný jiný takovýhle videa nedělám. Ale to na mě napadlo, prostě já jsem nebosná, tak jsem si chtěla takovou dressingovou tu. Takže tak a ahoj! Uvidíme se u dalšího videa. Co to je?